Hezký den z veletrhu v Barceloně, vás zdraví Honza Láska. Nacházíme se na stánku trochu méně známé čínské značky Xiaomi, které se ale podařilo dostat do hledáčku evropských médií právě díky výrobě údajně nejtenčího smartfonu současnosti na trhu. Měl by to být tento model Xiaomi S5.5. To číslo v názvu v podstatě značí jeho tloušťku, ta je totiž 5,55 mm. Ten telefon je opravdu velmi tenoučký a vypadá, že je velmi precizně zpracovaný. My tady dokonce na stánku máme přímo znázorněnou výrobu. Postup výroby tohoto telefonu začíná se opět z takového monolitu kovového, který se postupně opracovává, frézuje, stenčuje, vyřezávají se do něj otvory pro potřebné komponenty, vyrobí se rám, který má jednu z několika pastelových barev. Potom se osadí přední i zadní strana sklem, je to tvrzené sklo Gorilla Glass, přidá se displejová část a v podstatě telefon je kompletní. Potom se na něj můžeme podívat, je to takovýto smartphone, který je tedy tenký, je lehký, ale zároveň pevný, protože je jak z přední, tak i z zadní strany kryt odolným sklem. Není to ani žádné ořezávátko, co se týče výbavy, že on jí sáhlo po 8-jádrovém procesoru a zvolilo 5-palcový displej s Full HD rozlišením. Kamera na zadní straně má rozlišení 13 megapixelů, ta přední je potom 5-palcová a umožňuje široký úhel záběru až 95 stupňů, což samozřejmě je dobré pro pořizování selfies. Ten telefon je monolit, to jsme viděli už na tom rámu, kterým vlastně ta výroba začíná. To znamená, že není rozebíratelný, všechny konektory a sloty se tedy nachází z té vnější strany, tak to si to můžete prohlédnout. No a co se týče samotného uživatelského rozhraní, se pokusím trošku se vzdálit od těch světel, abyste to lépe viděli. Ten displej je Super AMOLED, to znamená ten jas maximální, kterého je schopný dosáhnout, tak není tak úplně vysoký jako třeba u IPS displeju. No a tak to zhruba vypadá to rozhraní podání právě Xiaomi. Tady je nějaké to nastavení, jinak se to ovládá tlačítky, která jsou virtuální a umístěná pod displejem. No a tak to vypadá zhruba to samotné prostředí s plochami, s ikonami a s notifikační oblastí. To je asi u těch čínských výrobců všechno podobné. Má to podobně třeba k Xiaomi, mají to i další výrobci, takže v tomto to není nějak originální, ale jinak ten telefon působí opravdu velmi seriózně, precizně zpracovaný. Otázka tedy je, jestli právě na úkor té tenké tloušťky nebude třeba výdrž baterie. Možná to budeme moci brzo sami zjistit, protože údajně podle obsluhy stánku, která teď tady právě spravuje ten konektor, který při každém výmutí způsobuje alarm, tak mi tvrdila, že tento telefon bude dostupný i v Evropě v měsíci dubnu a měl by stát prý $500 amerických, to znamená zhruba nějakých 10 000 korun, což si myslím, že pokud si někdo potrpí na stylové designové telefony s nízkou tloušťkou, tak by to mohla být docela zajímavá volba. Více informací na www.mobilmania.cz.